You have interrupted a citywide investigation. You stole evidence from my crime scene. And you got my one lead killed. I was trying to help him. But you didn't. Jessica Jones, stop talking. Who the hell are you? My name is Matthew Murdoch. I'm your attorney. How does being Harlem's hero allow you to live an actual life? Right now, I just want to help people. I think there's someone that you need to meet. Hey, what are you doing in there? Who are you? Who are you? How come you can't be hurt? What's the deal with that fist? I'm the immortal Iron Fist. You what? You're on the same side. You four. The devil of Hell's Kitchen. The smart-ass detective. We got a problem? The righteous ex-con. My bad. And the kid with a glowing fist. Yes, I want you to be. The war for New York is here. Yes, I know enemy. So get your shit together. The more connections you have, the easier it will be to break you. You look like an idiot. It's your scarf. We make quite a team. No. What are you talking about? Bulletproof. Blind ninja. Whatever it is you are. Classy. Jestli se tady to video jsem chtěl vydat trochu dřív, ale docela mě brzdily titulky na moji spoilerovou recenzi na druhé stránce Galaxie, takže na to video se určitě později potom koukněte, jasný? Jasný? Takže před několika dny vydal Netflix svůj první trailer na svou srpnou pecku The Defenders, kdy se spojí postavy ze seriálu Jessica Jones, Daredevila, Iron Fista a Luka Cage. Plus navíc ještě vydal nějaký pohyblivý plagáty svých hlavních hrdinů. Takže proč si nerozebrat rovnou ten trailer kusek po kousku? Jdeme na to. Takže v první scéně vidíme začenou Jessica Jones, která je vyslýchána detektivem Mr. Knightovou, která se objevila v seriálu Luke Cage. Najednou do místnosti vtrhne kdo jiný než Matthew Murdoch jako její právník, alias Daredevil. Ach jo, když by si ty postavy potkávali už trochu dřív v těch svých vlastních sériích, nevypadalo by to potom tak strašně moc nuceně. Je to něco podobného jako třeba fáze 1 z MCU, kdy se prostě taky nepotkávali ty hrdinové a najednou úplně až všichni v Avengers prvních. A ve druhé fázi to vypadalo potom ještě divně, když už se potom nescházeli a nepomáhali si navzájem, když určitě měli na své všichni telefonní číslo. Ty hele, čau Halko, nemáš něco nového na práci? Potřeboval bych tady sem do nějaký helikery. Máš čas? Jasně, super bomba, hele, takže si jdeme za půl hodiny na místě, jasný? Jasně, že třeba například v seriálu Jessica Jones nemusí vystupovat Daredevil třeba v 10 dílech ze 13, jo, ale třeba i na půlku jednoho pitomého dílu by to bylo fajn, ne? Nějaký malý team-up, trochu už příprava, trochu nás ohřát hlavně na ty Defenders, ne? A Daredevil tam přece nemusí nevystupovat v kostýmu, ne? Teď i nějaká právnická pomoc od Matthew Murdocka by se vždycky šikla. V další scéně vidíme Luka Cage na svobodě, jak čerstvě zkrátil Claire Temple, kterou hraje Rosario Dawson. Ty šmejdy, dnes šťastlivej. Ti, co viděli finále Luka Cage, tak ví, že Luke Cage skončil nakonec v base. Já jsem se sice dostal k nějakému 8. dílu, ale mám nějakou zhruba hrubou představu, jak to asi tak skončí. Takže by mě docela dost zajímalo, jestli v té sérii Defenders, jestli ho nějak právnickou cestou Matt vyseká, anebo ještě lepší doufám, že se probijou tou věznicí a všichni tam mlátí. No co? Akce je vždycky málo, ne? V další scéně vidíme první přátelský pošuchování Luka Cage a Iron Fista. Líbí se mi docela, jak ten smrad si myslí, jo, já ho dám, bum, bum. A prostě Luke Cage ho jednou ranou území, víš co. Já vidím takového týpka, tak si to radši dvakrát rozmyslím, jestli proti němu vůbec půjdu, ať mám svítící ručku nebo ne. A nakonec vlastně zjistíme, že jeho kůže není tak neproniknutelná, jak si myslel. Ta jeho ruka pořád vede, i když ji používá jenom tenhle ten čupas. A samozřejmě je to rekonstrukce toho záběru z prvního dílu a prvního traileru z Luka Cage, jasný to.
A nebo spíš. V dalších záběrech vidíme, jak se Claire Temple snaží dát ty oba dva hrdiny dohromady, čímž jednou snad vytvoří to duo Heroes for Hire, nebo je hrdinové k pronajmutí. I když to zní dost nemravně. Jsem taky rád, že se nám zase potvrdilo to, že se vrátí Scott Glenn jako tříska. Teda Stick, jasný Stick. Dále vidíme Kruka, teda vlastně nevím, jestli to mohu říkat Ruka nebo The Hand, oživí mrtvou Elektru, kterou zabili ve finále druhé série Daredevila, že jo? Hele, já se v těch komiksech nevyznám, jo, ale měla by být asi posedlá nějakou entitou zvanou Beast, nebo něco takového, jo? Tenhle ten model asi ne. Vidíme, jak parta pravděpodobně trénuje v nějaký opuštěném divadle, i když je najednou smete nějaká tlaková vlna. Nevím, možná to jsou ty schopnosti besty, nebo co já vím. Já tenhle teda ještě neviděl, takže na to si prostě musíte počkat. Konečně se taky dočkáme hlavní západačky Alexandry v podání Sigourney Weaver, která bude pravděpodobně asi nejvyšší představitelkyně té Ruky. Některé spekulace dokonce tvrdí, že by to mohla být jiného máma, což by mě docela zajímalo, jak jako přežila tohle. Následuje rychle akční sestry. Pim, pam, bum, pau. A potom vidíme další variaci na ty Netflixovské úchylky v podobě akčních scén v nějakých halách. Nic proti, já ty haly fakt miluju. Vidíme Meta v akční bitce s Elektrou, kde dostává docela dost na prdel a překvapivě nebojuje ve svém Daredevilovském kostýmu, ale v nějaký šále přes obličej. Že by se hrdinové dostali do té haly nějak omylem a nepřipravený. Kdo ví? No a na závěr vidíme jaký mírný pošuchování mezi těma hlavníma hrdinama, že by obdoba slavných švarma scény z prvních Avengers? Myslím, že spíš ne. Takže to by bylo asi prostě všechno. Hlavně mi napište do komentářů, jak se těšíte na Defenders, jestli si myslíte, že by to mohlo být nějaký jiný záporák než Ruka. Nějaký komiksový geek by mi taky mohl objasnit, co je vlastně ta bestie zač. Já se k vám asi příště vrátím z recenzí na Prometea, jelikož se blíží premiéra Alien Covenant. Možná mi to bude asi sama moje přítelkyně, možná ne, kdo ví. A možná se k vám taky ještě vrátím s rozborem traileru na novýho Spider-Man Homecoming. A jestli se vám vlastně to video líbilo, tak mi to můžete lajknout, můžete dát odběr. A to by bylo asi pro zatím všechno, takže se mějte a uvidíme se příště. Čus! It's not over yet. Kept you waiting, huh?